Dovolte mi, abych tady přivítal mezi námi paní docentku Pavlicovou z Brněnské filozofické fakulty. Paní docentka se dneska bude zabývat nejrůznějšími podobami tradiční lidové kultury a hlavně jakýmsi prezentováním tradičního folkloru na jevišti, pokud to říkám dobře. No, to říká trošku jinak. Máte slovo, děkuji. Ano, my jsme se s panem doktorem Čekem domlouvali už samozřejmě téměř před 2 lety tady na podobě této přednášky, tak ono se to nějak vyvíjelo, ale v každém případě já až skončím, tak pustím prezentaci, dám prostor pro dotazy, takže můžeme se dostat i k tomu, co třeba teď nastínil pan doktor Čech. Já se tedy ještě představím, působím na Ústavu evropské etnologie na Filozofické fakultě v Brně, na Masarykově univerzitě a jaksi to mé zaměření odborné je kromě jiného na folklor, folklorismus, etnokulturní tradice, zmíním se potom ještě, co to je. A něco z toho bych vám tedy v té své dnešní přednášce chtěla přinést. Já bych ještě na úvod chtěla říct, že jsem si podrobně prostudovala program celé Šrámkovy Sobotky, že se mi moc líbí teda a docela jako smekám, protože je vidět, že prostě ta poučenost i tím třeba možná výsledky našeho oboru je velká, což mě těší, že to vlastně má nějaký význam. A myslím si, že jestli tady někdo strávil a s tím stráví celou tu dobu, tak si určitě i z těch dalších jiných přednášek aktivit odnese asi něco velmi pozitivního směrem tedy k lidové kultuře a odkazu lidové kultury v dnešním světě. Takže děkuji organizátorům za toto téma, protože myslím, že nás jako etnologie, mám tady kolegyně etnoložky také, které budou vystupovat odpoledne, že nás to velmi těší. Já si tedy asi k tomu sednu. Tak doufám, že mě budete vidět, slyšet. Když jsem tady tuto přednášku nějak koncipovala, nebo jsem si to promýšlela, tak se mi vlastně to téma, které je samozřejmě velmi široké a mohli bychom ho tady větvit různými směry, tak jsem si ho rozdělila do takových tří oblastí. První je takový zájem vlastně o tu lidovou kulturu, o folklor, sběratelské snahy, čili to 19. století. Potom je ta druhá oblast, to je to, čeho už vlastně se dotkl pan doktor Čech, nějaká prezentace folkloru a samozřejmě i taková ta citlivá oblast, kterou jsem nazvala tíha folkloru, která samozřejmě v dnešním kritickém světě zaměstnává řadu lidí i řadu oborů a vlastně vysvětlím taky, z čeho to vlastně vyplývá a samozřejmě i to, jak se k tomu etnologie staví a jaké vlastně jsou konsekvence tady té tichý folkloru, která nastoupila v těch 50. letech 20. století, ale odezněla. Takže, když jsem si pročítala úvodní text vlastně v té programové brožuře, tak vlastně tam už je uvedeno, že termín folklor byl použit v roce 1846 poprvé jako folklore vše, co lid ví. Ano, bylo to v roce 1846 a použil jej William John Toms v časopise Athenaeum, ale zcela jistě netušil, jak na tento jazykový výraz budou pohlížet následující generace, natož naše současná společnost. Ten obsah termínu folklore měl vlastně nahradit slovo starožitnost, které se používalo pro široké spektrum projevů, které souvisely s minulostí. V českém prostředí můžeme vzpomenout třeba slovanské starožitnosti Pavla Josefa Šafaříka, takže našli bychom to tedy i v názvu českých děl, ale samozřejmě i významy slov se proměňují, takže tak k tomu musíme přistupovat při našem bádání. William John Toms se v tom roce 1846 nerozhodl pro dané slovo náhodně. On se zajímal o literaturu, samozřejmě bylo to pod tím dobovým vlivem romantismu a takzvané mytologické školy. Publikoval sám své literární opusy. Od roku 1838 byl členem Society of Antiquaries, v roce 1846
se stal editorem právě toho týdeníku Athenaeum. A ten svůj první sloupek zde publikoval 22. srpna 1846 a nazval jej právě folklore. To uvedené slovo, on to vysvětloval jako lore of the people, znalosti lidu, nebo vše, co lid ví, jak jsem říkala, a mělo prohloubit ten stávající termín starožitnosti. A jeho představou bylo, aby se vlastně zachytili ty jednotlivé lidové projevy do velkého řetězu, čili všechno, co se dá o tom lidovém povědomí zjistit. Jeho sloupky vycházely s tímto názvem v časopise až do roku 1849 a my můžeme s tím odstupem dnes říci, že Thoms v nich položil vlastně v hrubém nárysu základy dnešní folkloristiky, protože zdůrazňoval nejenom sbírání a uchovávání projevů duchovní lidové kultury, ale vnímal i ten synkretismus, tu jejich provázanost. To byl ten velký řetězec těch znalostí, o který on usiloval. On, jak už jsem uvedla, byl pod vlivem romantismu a samozřejmě pod vlivem tedy těch autorů, kteří v této době psali, a především pak pod vlivem bratří Grimmů, to jméno je samozřejmě známo, Wilhelm a Jakob Grimmovi, kteří vlastně položili základ nejenom novodobé gramatice německého jazyka, bájesloví, ale také sběru pohádek, to je velmi důležité. Grimmovi vlastně sestavili takovou tu svou slavnou sbírku v letech 1812 až 1815, jsou to ty dětské a domácí pohádky, Kinder und Hausmärchen, a oni vycházeli totiž už nejenom z těch dříve otištěných textů, ale pokoušeli se také o záznamy od vypravěčů. Oni je samozřejmě literárně zpracovávali a vytvořili takzvaný Grimmovský styl, čili nějakou ideální představu, jak má pohádka vypadat a jak se má prezentovat. Vedli si ale také i ovšem záznamy o vypravěčích, respektive vypravěčkách, protože oni sbírali především tedy u žen, ale protože zastávali a ctili ten romantický názor, že nositelem pohádek je anonymní lid, tak vlastně o těch vypravěčích nehovořili. Výjimkou se stala Dorota Výmanová z oblasti nedaleko Kasu, o které je zmínka v úvodu druhého dílu pohádek v roce 1815. A kromě charakteristiky této vypravičky se také dozvídáme, že její texty byly ponechány ve sbírce doslovně. Ale musím říct, že to je velká výjimka vlastně v té době s tím, jak se pracovalo s těmi lidovými texty, s těmi texty pohádek, a vlastně téměř po celé 19. století se opravdu vnímala jako taková základní charakteristika folkloru vůbec, že to je anonymní výtvor lidů. Ten německý romantismus a jeho zájem o folklor v počátcích, tedy zejména o slovesnost, podnítil podobné snahy po celé Evropě. Slovesný folklor, v tomto případě především pohádka a také píseň, tak to byl vlastně základ v té době v Evropě jako základ národní kultury, základ jazyka, a vlastně zájem o folklor sehrál velmi významnou roli ve formujících se národních hnutích. A tuto pozici folkloru vidíme i v českém prostředí, což se odráží v dobových slovesných a písňových sbírkách. Připomenu jenom jména František Ladislav Čelakovský, už zmíněný Pavel Josef Šafařík, Karel Jaromír Erben nebo František Sušil a mnozí další, patřící zejména do té první poloviny 19. století, kteří vnímali ty lidové projevy těmito pohledy, o kterých jsem hovořila, základ národní kultury, jazyka, ale také estetickými pohledy. Ovšem, tento zájem se i v té druhé polovině 19. století postupně rozšiřoval, otevíraly se tak cesty pro národopisné výzkumy, čili pro výzkumy nejenom folkloru, a výzkumy folkloru se rozšiřovaly o další žánry lidové slovesnosti, o studium hudebních a tanečních projevů. Připomenu, že když jsem hovořila o lidové písni, tak na počátku zajímaly ty sběratele zejména textové složky, že jako to
ještě někdy vůbec se o tu melodii neopírali. Rozšiřoval se zájem také směrem k projevům lidového divadla a nakonec k dětskému folkloru. Tady, takže se vlastně dostávám takové široké platformě předmětu studia, která se ovšem sformovala tak, jak se mi teď nastínila v podstatě až k té druhé polovině 20. století. Ty romantické pohledy na lidovou kulturu, respektive tedy na folklor, přetrvávaly v českém prostředí po celé 19. století a jejich překonávání nebylo vždy snadné. Pro lidovou slovesnost a její studium se takovým výrazným impulzem pro to odborné zpracování a odborné náhledy potom staly snahy v oblasti literární vědy na přelomu 19. a 20. století. A představitelé jako Jan Gebauer, Jiří Polívka, Jan Máchal nebo Václav Tyle, kteří vlastně už položili takový základ odborného studia slovesného folkloru. Etnoložka Marta Šrámková v souvislosti s výzkumem pohádky tady u těchto badatelů i na tom půdorysu té literární vědy napsala, že tito autoři provedli v duchu kritického realismu revizi romantického pojetí obrozenecké doby a začlenili české lidové podání, včetně pohádky, do genetických a vývojových souvislostí lidové slovesnosti světové. Vrátíme-li se k tomu termínu folklor, který tedy nastolil John Toms, tak vidíme, že vlastně neproniká do té odborné terminologie snadno. Jednotlivé národní tradice badatelské i jazykové se terminologicky od sebe dosti lišily, což samozřejmě člověk vidí, když začne pronikat hlouběji do historie těch národních škol v jednotlivých zemích v Evropě. V Čechách dominovalo v době té poloviny 19. století označení lidových písní jako písní prostonárodních i národních. Připomenu třeba Karel Jaromír Erben, prostonárodní české písně a zrkadla. A tady vidíme tu souvislost s národním hnutím, která ve vztahu k venkovu a k venkovské lidové kultuře byla evidentní. Filozofický odkaz romantismu vidíme i v té první v uvozovkách národopisné škole, protože to žádná škola nebyla, to byl takový systematický pohled až pozdějších badatelů. A to tedy byla ta škola takzvaně mytologická a ten vliv na badatele v jiných zemích v Evropě byl velmi silný. První sbírky lidových písní a lidové slovesnosti dokazovaly nebo měly dokazovat takovou tu představu domnělého archetypálního mýtu, kdy folklorní projevy tehdejší tradiční venkovské kultury měly být jeho odrazem či pozůstatkem. To prostupovalo napříč Evropou, vzpomeňme v této souvislosti třeba snahy o vytváření národních eposů, takovým nejznámějším příkladem je finská Kalevala, že by se vlastně snažili badatelé na základě těch jednotlivých podání, které se sbírali, vytvořit ten epos nebo rekonstruovat nějaký epos, který pravděpodobně byl základem kultury toho konkrétního národa. My vidíme v českém prostředí uplatňování té mytologické školy například u Václava Krolmuse, ale také už u zmíněného Karla Jaromíra Erbena. On byl zastáncem takzvané solární teorie o původu pohádek. A zajímavé také je, že třeba již na konci 19. století ještě stále tady ta mytologická škola nebo ten mytologický náhled na lidovou kulturu se objevuje už u zcela reálných badatelů, kteří už měli třeba zkušenosti s tím terénem a pracovali i s jinými projevy než třeba se slovesností. Já dávám příklad tady třeba Lucie Bakešové, to byla významná sběratelka lidového tance, respektive rekonstruovala jeden lidový tanec královničky a ona vlastně aplikovala tento mytologický výklad i na doklady toho lidového tance, napsala
Jsem přesvědčená, že mnohý starý tanec v národě přešel z kultur náboženského do světských radovánek, neboť i v tancích světských možno zjistit i stopy starožitné, pohyby a kroky, ornamenty tvořící, jež odpovídají znakům mýtickým. Takže vlastně celé to 19. století ten romantický vliv a ta mytologická škola prostupovala tedy těmi nejrůznějšími náhledy na lidovou kulturu, ale musím zase zdůraznit, že naprostá většina těchto osobností vlastně byly v podstatě autodidakty, bychom dneska řekli, amatérským zájemci o lidovou kulturu. Na druhou stranu můžeme ovšem říct, že vedle této interpretace vzniká i další uvozovka mýtus, což bylo vlastně už potom takovým odrazem v tom uvažování o lidové kultuře, protože to vlastenecké hnutí budovali takový mýtus sedláků a vesničanů jako toho jádra, toho zdravého národního jádra, strážců a uchovatelů češtiny jako základu národní identity. Vrátíme se k těm prvním českým sběratelům starožitností. Uvedla jsem tedy to jméno Václava Kroluse, který se zabýval nejenom archeologií, protože to vlastně ti takzvaní starožitníci dělali. Vlastně zajímalo je všechno, co mělo nějaký nejstarší původ, ale zabývali se také zachycováním projevů duchovní lidové kultury. Václav Kroluse nám z přelomu 19. století zanechal sbírku staročeské pověsti, zpěvy, hry, obyčeje, slavnosti a nápěvy s ohledem na bájesloví československé. Tady vidíme to ovlivnění tedy tou mytologickým pohledem, mytologizujícím pohledem. A on vlastně se tomu sběratelství začal věnovat už na začátku 19. století, v roce 1806, jak sám uvedl. Byl to katolický kněz, uvádí se o něm v literatuře, že pronášel svá kázání v češtině, měl kontakt i s nekatolíky, no a hlavně sbíral, když to takhle řekneme, co mu pod ruku přišlo. A tady tato sbírka samozřejmě nemůže být nahlížena nějakými těmi moderními pohledy, protože samozřejmě někteří badatelé pozdější kritizovali za nesourodost a podobně, ale my vždycky musíme na ta díla nahlížet v kontextu doby, v možnostech tehdejšího poznání, v možnostech tehdejších znalostí, ale samozřejmě i společenských souvislostí, protože to je vlastně při studiu lidové kultury nesmírně důležité a od toho se pak odvíjí veškerá interpretace. My samozřejmě musíme vycházet také z toho, že ti první sběratelé také vlastně měli jistou autocenzuru a někdy i to, co publikovalo, bylo zasaženo třeba i státní cenzurou, takže jako nemůžeme brát tyto doklady jako jednoznačně ty, že takhle byly opravdu v tom venkovském lidu rozšířeny, takhle byly zapsány a sebrány. Takže to potom vlastně ten náš obor studuje do těch detailů a podává tu interpretaci trošku jinak, než tomu třeba bylo ještě v první polovině 20. století. Oni vlastně, tito první sběratelé, nastiňovali představu toho, co je folklor a vytvářeli takový romantický obraz o lidové kultuře či folklor toho 19. století. A já k tomu jenom podotknu, že nejde o rozbití, ale prostě tento obraz v jistém stereotypu přetrvává v podstatě i do současnosti, třeba i u laiků a podobně, že velmi těžko se nějakým způsobem modifikuje. My jsme o tom, když si s kolegyní psali studii, o tom romantickém obrazu a samozřejmě je tam i něco z psychologie člověka, že on si to tak představuje, jako to krásné, to estetické, tam spoustu dalších momentů, které tento obraz vytvářejí. I když samozřejmě zase je rozdíl mezi romantickým obrazem 19. století a romantickým obrazem 20. století. A když jsem tedy tak přemýšlela, jako co, které badatele ještě, nebo sběratele přiřadit,
jako pro tu ilustraci tady té doby a jakým způsobem tady se pracovalo s folklorem, tak jsem nemohla jak se opomenout Františka Sušila, který navíc vztahuje to jeho působení k Moravě, vlastně i k Brnu. Byl to katolický kněz, který byl původem z Roustínova a již za studií byl ovlivněn myšlenkami německého filozofa Johanna Gottfrieda Herdera. To je významná postava na pomezi toho preromantismu, romantismu, která ovlivnila nejenom národopis vznikající, ale prostě další řadu humanitních oborů, zejména tady ve střední Evropě, pracují s ním historikové, jazykovědci a podobně, že významná postava, můžeme říci osvícenského filozofa. A Johann Gottfried Herder vlastně byl jeden z prvních, který začal se věnovat sběru lidových písní, ale pro slovanské národy měl ještě takový jeden význam, protože on vlastně velmi pozitivně ve svých filozofických spisech hovoří o Slovanech, což bylo pro tu střední Evropu, která byla vlastně germanizována, že bylo velmi, velmi důležité potom pro to hnutí národní, ale respektive ještě předtím pro to hnutí takové to všeslovanské, že pro tu slavistiku a podobně. Takže tolik jenom k Herdrovi, který samozřejmě ovlivnil i české tady ty badatele a sběratele a vlastně po celé to 19. století se setkáváme s odkazy na tohoto filozofa. Takže i František Sušil byl ovlivněn myšlenkami Johanna Gottfrieda Herdera. On se v roce 1800, tedy Sušil se v roce 1837 stal profesorem na Bohosloveckém ústavu v Brně, což mu umožnilo věnovat letní měsíce prázdnin té sběratelské činnosti, tedy zejména v oblasti lidové písně, kterou prováděl tedy již od 20. let 19. století. Byl to aktivní hudebník, dokázal zapisovat nápěvy. Jeho první sbírka Moravské národní písně vyšla v roce 1835, stejnojmenná pak v roce 1840 a závěrečná sbírka Moravské národní písně z nápěvy do textů řaděnými pak v letech 1853 až 1859. Ty tři Sušilovy písně sbírky se částečně shodují obsahem, ale jsou samozřejmě různě zpracovány. Sedí tady v sále paní doktorka Frolcová, to je moje kolegyně, která se Františkem Sušilem zabývala podrobně a připravila před lety, to bylo 2004, no, moc pěknou práci o Sušilovi, to bylo výročí Sušila, Františka Sušila, je to jako takový sborní kolektivní monografie téměř různých autorů z různých pohledů, tak já to teda doporučuji, kdyby se někdo chtěl seznámit s osobností Františka Sušila, a je to opravdu významná postava toho českého kulturního života té první poloviny 19. století. No a v roce 1850 se František Sušil postavil do čela spolku dědictví svatého Cyrila a Metoděje v Brně a v němž se trval až do své smrti v roce 1868. A tady o těch přívržencích tohoto spolku nebo takových těch vlastně účastníků se hovoří jako o takzvané Sušilově družině, která byla tvořena mladými kněžími, jejich heslem bylo Církev a vlast, vydávali knihy nebo kalendář Moravan. A redaktorem byl Beneš Metod Kulda, který také patřil k členům spolku. Byl to ivančický rodák, který po studiích v brněnském semináři byl vysvěcen v roce 1845 na kněze a potom se vlastně přišel jako spirituál a katecheta do Brna. A to, co, proč o něm hovořím, protože František Sušil je vlastně přivedl ke sběru lidových pohádek. On sbíral v Rožnově pod Radhoštěm, kde se tedy léčil v tomto lázeňském městě a vlastně tady tyto sběry on vytěžil, nebo tento pobyt vytěžil opravdu důkladně, protože za svého několika týdenního pobytu během dvou let tedy, jak tam jezdil, zhromáždil na 214 záznamů lidové prózy a také zápisy pověr. A už v roce 1854 vycházejí Moravské národní pohádky a pověsti okolí Rožnovského, čili Beneš Metod Kulda, které obsahovaly nebo obsahují 123 čísel.
Zápisy byly jednoduché, byla tam snaha o doslovné zachycení, zachycení tedy toho textu, toho vyprávění, včetně jména vyprávěče a jeho bydliště. On to dělal obdobně, jako to dělal Sušil při svých sběrech. Zval si k sobě jednotlivé osobnosti. Oni vlastně nechodili do toho terénu jako pozdější folkloristé, že to si musíme zase představit tu dobu, že třeba František Sušil, když někam přijel a jsou třeba doklady i v kronikách, tak si pozval na faru nebo do školy, jakože ty významné zpěváky, nebo toho mu doporučili a tam to zapisoval a je, když se ještě k tomu těm Sušilovým zápisům vrátím, tak teď nejenom tedy těm písňovým, ale v jeho pozůstalosti se dochovaly zápisy taneční, které potom jako byly, ta pozůstalost byla pak publikována v časopise Český lid, ale on nesestavil žádnou sbírku. No, v té době jako taneční zápisy jsou samozřejmě nesmírně, z té doby jsou taneční zápisy nesmírně cenné. A tam je ale vidět na těch zápisech, jak mu to předtancovávala ta nějaká konkrétní osoba. Jo? Čili on to neviděl přímo při tom tanci. Ono se dokonce uvažuje, že on tak, byl to kněz, tak pravděpodobně nemohl dojít na nějakou zábavu do hospody, že a podobně. Takže prostě to byl způsob vlastně toho zapisování tady těchto folklorních projevů. No a jak Sušil tedy přivedl k tomu sbírání té slovesnosti i další badatele z oblasti, tedy většinou těch katolických kněžích, protože potom vydávání těch pohádek pokračovalo v takové edici i pohádkami z Čech a podobně a byli tam na to už jako napojení právě většinou zájemci z oblasti tedy toho duchovenstva. Tak a ještě k tomu Kuldovi. Sbíral na Valašsku, ale neznal valašský dialekt a také jako kněz svou autoritou omezoval bezprostřednost vypravěčů a nezachycoval například hrubá slova. Takže to už je v podstatě ta autocenzura, o které jsem hovořila, ale oni by si to stejně ani dovolit nemohli publikovat. Že? Tak to je prostě jaksi zase ten limit, který máme u těchto zápisů z této takové nejranější doby, té první poloviny 19. století. Ale samozřejmě, jak už jsem naznačovala, ten proud toho, nebo to otvírání se té lidové kultury jako předmětu studia nastává postupně po celé to 19. století a já tady navážu na vlastně badatele, který byl, můžeme říct si, o generaci posunut oproti Františku Sušilovi, a měl také samozřejmě především vztah k Moravě a k Brnu a to byl František Bartoš, který se v roce 1869 stal profesorem na nově vzniklém slovanském, čili českém gymnáziu v Brně a působil zde až do svého odchodu do penze v roce 1898. A to byl nesmírně důležitý badatel pro tehdy formující se národopis, protože on byl badatelem v oblasti lidové kultury, byl zároveň dialektolog a pedagog. František Bartoš se narodil v Mladcové u Zlína, čili bylo to na tom pomezí etnograficky Valašsko, Slovácko a Haná. Studoval ve Vídni a potom vlastně tím takovým třetím, můžeme říct pilířem, která formovala tu jeho práci, byla činnost středoškolského profesora. Navíc většina tohoto jeho profesního období se pojí intenzivně k Brnu a k těm kulturně sociálním vztahům v tomto městě v poslední třetině 19. století a zejména k tomu rozvoji toho českého života v tom německém Brně, tak jak tehdy existovalo. V době Bartošově, v době jeho narození a dospívání, se ten moravský venkov postupně vymaňoval z uzavřenosti a možná z některých těch pevně daných a nepřekročitelných struktur tradičního života, ale na druhé straně si stále uchovával řád a s tím související mnohé projevy archaické projevy kultury. A zase vidíme tady, že ten zájem o venkov se stále opíral o nějaké romantizující pohledy intelektuálů, ale už do toho začínají pronikat i takové reálnější pohledy. Ono na to měli třeba vliv i úřednické různé zprávy, různé postřehy, to je taky zajímavý pramen,
pro třeba i to ranější 19. století, to jsou třeba různé zápisy topografů či úředníků, kteří se venkovany zabývali často z prozaických důvodů, úplně jiných, ale zachovali nám velmi cenná svědectví o dnes již zaniklé tradiční kultuře vesnice. Ale jak jsem říkala o tom otevírání se a o tom formování předmětu studia, tak vlastně nastupují další generace národopisců, které již disponují takovým poučenějším pohledem a kteří si uvědomují tu rychlou proměnu venkovského prostředí. A právě jedním z těch osobností tohoto proudu byl František Bartoš. Jak už jsem říkala, studoval univerzitu ve Vídni, což bylo pro právě osobnosti z Moravy velmi zásadním univerzitním centrem. Oni nechodili studovat do Prahy, ta Vídeň byla blíž, takže tam se formovala i ta učenecká společnost, která potom třeba působila na Moravě, to bylo velmi důležité. A pořád musíme mít na paměti, že ta česká společnost žila vlastně v tom německém prostředí. Bartoš studoval v Olomouci střední školu. Zajímavé, jenom tak říkám, že vlastně v roce 1869 vyšel Říšský školský zákon, kdy i na německých gymnáziích byla vlastně čeština závazná jak pro české, tak německé studenty, takže se to jaksi zohledňovalo, nicméně samozřejmě jako ta česká mládež se sdružovala samostatně, že to též bylo i potom při těch univerzitních studiích ve Vídni. No a po těch studiích tedy nastoupil Bartoš dráhu středoškolského učitele. Učil nejdříve ve Strážnici, potom v Olomouci a v Těšíně a v roce 1869, jak už jsem uvedla, nastoupil na to slovanské gymnázium a tam se vlastně začal setkávat s velmi dalšími významnými kolegy, jako byl třeba historik Václav Rojt, který byl prvním redaktorem časopisu Matice Moravské. No a na českém gymnáziu vlastně vyučoval také Leoš Janáček, Bartoš s ním navázal, vzájemně navázali spolupráci, a což našlo odraz zejména v té monumentální sbírce lidových písní, kterou začal František Bartoš vytvářet jako určitý doplněk sbírky Františka Sušila, čili odtud ten jeho název té první sbírky Nové národní písně moravské s nápevy do textu řaděnými v roce 1882. Na těch dalších dvou už spolupracoval s Janáčkem v letech 1889 a 1899 až 1901, kdy vyšla ta třetí sbírka národní písně moravské v nově nazbírané. Velmi intenzivní byla také pedagogická činnost Františka Bartoše. Osobní vzpomínky na něj publikovala celá řada studentů, které ovlivnil, a mezi ty nejvýraznější patří postřehy Jana Herbena, významného literáta, novináře, které uveřejnil ve své knize vzpomínek v roce 1936. Působení v Brně a ta česká společnost Bartoše zcela pohltilo, naplno podnítilo jeho rozmanité profesní orientace. Jak se můžeme dočíst v literatuře, účastnil se horlivě veřejného života, byl vlastně činný v řadě spolcích, ať už to byla Ves na Matice Moravská, Filharmonická beseda a tak dále, čtenářský spolek. Měl výraznou pozici v českém dění v Brně a vlastně celé se to soustředilo kolem nově postaveného besedního domu, kde byl takový výrazný pilíř českého společenského života. Zajímavým dokladem právě pro poznání, pochopení takových možná myšlenkových pochodů těchto osobností, nebo vůbec veškerých osobností, je vždycky korespondence. Tu zatím máme doloženo, protože nevím, jak to budou dělat badatelé po nás, když žádná korespondence v archivech není. A nicméně, my třeba takhle máme z korespondence s Janem Evangelistou Kosinou. Vlastně vidíme, kde se v roce 1879 Bartoš tak jaksi vyznává z obdivu k lidové kultuře. Já si dovolím ocitovat. Na svátky zamířím do milého kraje Moravského, snad na Břeclavsko, na etnografický výzkum. Žení bude hojná, ale je čas, aby se sbíralo, než všechno odvěje jedovatý dech moderní kultury. V tom vidím nejpřednější úlohu svého života a rád bych jí věnoval kdejakou prázdnou chvíli.
Kladné ohlasy na svobodatelskou činnost jej velmi povzbuzovaly, zejména od kolegů jich si vážil, jako byl třeba filolog Jan Gebauer, který mu napsal: milý pane kolego, váš článek ze života lidu moravského přečetl jsem si hned a povím vám bez obalu, že se vám vydařilo velmi pěkně. Čítám vůbec rád popisy takové, obzvláště pak radost je čísti, když věci jsou hezky srovnány. Rovnání dalo vám zajisté mnoho práce, ale vyvedlo se vám tak pěkně, jako byste se byl v těch věcech dávno a mnoho cvičil. A tak bude popis váš vážen a ceněn za nějakých 50 nebo 100 let. Vždyť sám připomínáte, jak se ty věci nyní rychle mění. Starý svět vymírá a nový zapomíná i uniformuje se všechno po západoevropsku. Tak tedy nazdar a chutě do líčení dalšího. Tolik Jan Gebauer. František Bartoš získal pro svou činnost národopisnou a pro výzkum dialektu, což je jako jeho další obrovská práce, i pracovní dovolenou, kterou bez zbytku využil, takže zase o tom sděluje různě svým přátelům. A tak ještě jednu takovou citaci píše Leandru Čechovi v roce 1882. Zítra nebo v pondělí vypravím se někam k Břeclavě a ke Bzenci na sbírky. V zimě bohužel nelze se daleko od železnice pouštěti, zaháletí však přece nesmí. Práce ještě mnoho zbývá, teprve malý kousek Moravy. Od Přerova po Ostravu a Těšínsko jsem zbrousil, a to za ustavičních dešťů. Přece výtěžek byl znamenitý i poznal jsem, jak velký poklad spočívá v posud v lidu našem. Takže nacházíme v té korespondenci řadu zajímavých poznatků, nebudu tady teď už taky i kvůli času si třeba zmiňovat o tom, co nalezl ve Velké, kde nalezl pomocníka při sběru lidových písní v Martinu Zemanovi, který se pak stal výrazným spoluautorem. Byl to žák Janáčka, stal se výrazným spoluautorem těch posledních svazků, tedy národních písní, té velké sbírky. Ten odkaz tohoto badatele je nedocenitelný, protože zachytil přímým pozorováním a rozhovory zvenkovaný kulturní obraz vesnice, jehož podoba se s následujícími lety měnila až příliš rychle. Bartošovi byl vyčítán pozitivistický přístup, ovšem bez jeho pozitivistického přístupu on se potom dostal takových sporů kolem časopisu Ateneum, pražský časopis Ateneum, a dostal se do sporu s takovými tou nově nastupující generací kritickou, která říkala, že on jako byl pod vlivem romantismu a nevnímá sociální problémy venkova, že to jaksi zamlčoval nebo pomíjel a tak dále. Bartoše to velmi mrzelo, protože on vlastně věnoval té své práci celý život. On zůstal starým mládencem, nikdy se neoženil. Co známe z jeho, jsou velmi pěkné vzpomínky nebo životopis, který zachytil František Bartocha na základě tedy vyprávění Františka Bartoše, tak jako tam vidíme, jak to byla únorná práce, jak každý den pracoval do noci, jako je to asi něco nepředstavitelného pro ty dnešní životy, ale oni nám opravdu zanechali, ti badatelé, obrovský odkaz. A zase, protože vlastně Šrámková Sobotka je o té slovesnosti, tak bych chtěla upozornit na to, že Bartoš byl autorem vlastně těch prvních českých čítanek, té malé slovesnosti. To zase si neumíme představit, jako z čeho ti studenti předtím studovali. Takže i v té pedagogické práci to bylo velmi, velmi průkopnické. Už zmíněn Jan Evangelista Kosina se podílel také na té čítance a Jan Herben ve svých vzpomínkách uvedl: milí studenti dnešní, vy nevíte, co tehdy malá slovesnost znamenala pro nás, kteří jsme se mořili suchopárem čítanek a antologií Jirečkových. A ty Jirečkoviny byly neodstranitelné, měly monopol, neboť je skládal bývalý CK, rakouský ministr. Tyto knihy přinášely dlouhé hodiny utrpení žákům i učitelům, jako byl Bartoš. Malá slovesnost znamenala nám svátky a hody v hodinách českých. Já jsem zmínila, že vlastně Bartoš navázal spolupráci s Leošem Janáčkem. To je samozřejmě na celý semestr vyprávění o Leoši Janáčkovi, ale já ho zmiňuji hlavně proto, že se tím vlastně dostanu k té další části tady této přednášky. Leoš Janáček totiž opravdu byl nejenom pozdějším světoznámým hudebním skladatelem, ale velmi významná, jeho činnost folkloristická.
věnuje se v posledních 25 letech tady tomuto tématu muzikoložka Jarmila Procházková, která opravdu se zabývá Janáčkem z pohledu tedy folkloristického, z pohledu jeho vztahu k lidové písni, nebo i organizační aktivita na tomto poli, protože Leoš Janáček byl třeba v roce 1905 pověřen vedením pracovního výboru pro Českou národní píseň na Moravě a ve Slezsku v tom velkém projektu Das Volkslied in Österreich. A zároveň Janáček byl pověřen přípravou moravské účasti na národopisné výstavě československé v roce 1895, ovšem tou moravskou účastí, tou živou moravskou účastí, tou realizací živých vystoupení. A vlastně ta národopisná výstava v roce 1895, když si potom pustíme tu prezentaci, tak jsem tam nachystala nějaké fotografie z této velkolepé akce. Byla v tom českém prostředí počátkem formování toho národopisu jako odborné disciplíny, což byl takový předchůdce národopisné dnešní etnologie, ale zároveň musíme říci, že ta národopisná výstava československá byla i takovým počátkem formování prezentace folkloru na té scéně, čili tím počátkem nějakého folklorismu, jak bychom to dnes nazvali, když samozřejmě v té době to tak lidé nevnímali ani necítili. A abych byla přesná, tak samozřejmě prezentace folkloru, tak to musíme jít ještě hlouběji do minulosti, protože musíme k ním přiřadit třeba takové starší slavnosti a události, že od konce 18. století, které ovšem ve většině případů sloužily jako podívaná pro šlechtické a městské vrstvy, jako byly třeba oslavy korunovace rakouských císařů v roce 1791 a 92 v Praze, a nebo potom v Praze a zejména v Brně slavnosti ke korunovaci Ferdinanda V. v roce 1836, kde to je velice zajímavý pramen pro etnologii, protože samozřejmě se ta oslava připravovala, takže ta jednotlivá pánství musela posílat úřední hlášení, jaké vybrali účastníky, popisovat je a tak dále, takže to je cenný pramen, kdo byl vybrán, jaké tance budou tancovat, jaká nástrojová hudba, jaká hudba je bude doprovázet, a navíc vznikl úžasný ikonografický pramen lidového oděvu, že ten Hornův pramen, takže prostě pro etnologii je to taková, bych řekla, trošku žatva tady z těch nejstarších období jako pramena. Ale zároveň je to vlastně taky už ta prezentace folkloru, protože vybrané skupiny venkovanů procházely, myslím, Brno městem ve svých krojích, v Brně, v Lužánkách předváděly své tance a hudbu. Byla to vlastně lidová slavnost, ale organizovaná po linii tehdejších státních úřadů. Ale podobné slavnosti byly třeba, když se otvírala dráha v Olomouci, železnice z Prahy do Olomouce, nebo v roce 1854 návštěva císařských manželů Františka Josefa a Alžběty v Brně a tak dále. A také v roce 1863 byly v Brně uspořádány miléniové trilometodějské slavnosti, což vyvolalo i velkou vlnu menších venkovských slavností, ale ta velká slavnost v Brně, ta byla opravdu zase velkolepá. Uvádí se, že se sjelo na 60 000 hostí ze všech slovanských zemí našeho mocnářství a zúčastnilo se slavností a opět průvody v krojích a tak dále. Ovšem až 80. a 90. léta 19. století přinesla nebývalý rozvoj aktivit, kterými se završovaly těch praktických aktivit, nejenom ty filozofické, ale i ty politické myšlenky té národní emancipace, a jejich neopomenutelným výsledkem v tom českém prostoru byly dvě pražské výstavy. Tam v roce 1891 se uskutečnila takzvaná jubilejní výstava, kde se mimo jiné stala specifickým výstavním prostorem takzvaná Česká chalupa. A v roce 1895 to pak byla národopisná výstava československá, která vzešla de facto právě z úspěchu té výstavy jubilejní. Bylo to několik let příprav, začal se formovat, jak jsem říkala, obor národopis na té takové vědecké platformě, začal vycházet odborný časopis Český lid, který vychází vlastně dodnes. A ta výstava trvala od května do října v roce 1895 s velkým množstvím expozic a zprávy o ní plnily opravdu
ten tehdejší tisk denodenní. Například v deníku Národní listy byl dokonce ustaven speciální referent, kterým se stal Jaroslav Kvapil, později uznávaný dramatik a divadelní režisér. V jeho memoárech se dočteme. Národopisná výstava Československá roku 1895 posadila mne novinářsky na koně. Odevzdali mi celý výstavní referát, pro něj zřízena zvláštní příloha, a tam jsem se tedy tužil a o všech těch slavnostních a památných událostech výstavních údobí přeplňující. K oněm slavnostním událostem během výstavy patří i ty četné prezentace folkloru, interpretaci samotných venkovanů. Tady vlastně přípravě té výstavy předcházely různé regionální výstavy, takže tam si to vlastně všichni ti účastníci oskoušeli a potom teda přijeli do Prahy. A ta moravská účast byla nejvýznamnější, největší a u její organizace právě stál Leo Žernáček se svými spolupracovníky, jako třeba byla už zmíněna Lucie Bakešová. A tady vlastně už vidíme, že to uzavírání těch tradic v tom venkovském prostředí, tady ještě vlastně vystupovali právě ti venkované, to na to byl kladen tehdy takový důraz, protože to bylo autentické, to bylo nejčistší a podobně, ale ti venkované samozřejmě to měli nacvičeno těmi učiteli a kněžími a předváděli to, jak jim to oni řekli, a bylo to zase z těch pramenů nesmírně zajímavé pozorovat, jak vlastně se poprvé dostávali tady ti organizátoři právě k té scénické práci, protože svatba trvala 2 dny a oni na to měli 2 hodiny, tak oni vlastně přemýšleli o tom, jak to vlastně mají na to jeviště převést. Takže tam nacházíme spoustu momentů, kdy oni začínají si uvědomovat, že musí být nějaká scénická zkratka a tak dále. Čili už předváděli to sice ti venkované, znali to z autopsie většinou, ale už to bylo vlastně inscenováno. No a moravská výstava teda zase k tomu jsou nesmírně zajímavé podněty v korespondenci těch dotyčných organizátorů, jak zajišťovali, například byla tam jízda králu ze Slovácka, tak jako problém, jak zajistit koně, že? Protože jako jezdili selští synkové na koních v těch vesnicích, byly to jejich koně, tak nakonec koně zajistilo jezdectvo a taky tak to došlo při té prezentaci v Praze k tomu, že se koně splašili, protože nebyli zvyklí, že jaksi na takové předvádění a podobně. Takže jako když si možná přečtete něco nebo uvidíte nějaký obrázek, tak si uděláte nějakou představu, ale teprve vlastně tím detailním zpřístupňováním těch pramenů a toho vlastně zjistíme, že to nebylo tak, jakou tu představu my jsme si udělali. Tak a to uzavírání tradic v tom venkovském prostředí, které se zintenzivnilo, to uzavírání po první světové válce, potom sice trošku už ten hodnotící pohled na ty interprety lidových projevů, jež nebyly původními nositeli, zmírnil. Ale o to více sílily tendence a snaha naučit se hrát podle starých vůdců, rekonstruovat místní tance a vlastně tak zachraňovat projevy lidové kultury, které by zanikly s odchodem svých nositelů. Díky tomuto úsilí se dařilo mnohé tradice udržovat, ale jejich nositeli se postupně stávali členové folklorních skupin. Velký vliv lze přičítat také vzniku různých spolků, zmíněných, to jsem ho nezmínila, ale slováckých kružků, třeba nejdříve v Praze a v Brně, kteří taky už nějakým způsobem začali se zabývat tou lidovou tradicí. A potom samozřejmě i tyto zkušenosti se přenášely zpět do těch tradičních etnografických regionů, když se ti studenti združující se například ve slováckém kružku v Praze a kteří se setkávali s různými intelektuály, vrátili zase zpět do těch svých původních lokalit nebo oblastí a tam ty tradice začaly udržovat. Takže vznikaly i podle vzoru těch slavností národopisné výstavy československé, vznikaly různé národopisné slavnosti, jako třeba Slovácký rok v Kyjově v roce 1921, Valašský rok v Rožnově v roce 1925 a tak dále. A jako tady se vlastně dostáváme k té prezentaci folkloru. Já říkám folklory, když se většinou prezentovala lidová píseň, lidový tanec a obyčejová tradice, takže se předváděly nejrůznější čísla, jako dobře, jízda králu, ale dožínky, hody, stavění máje a podobně. A tady vlastně do období té první republiky, tady těch slavností je už opravdu hodně. Ať už jsou to slavnosti, které třeba byly většinou přidruženy, já tady se nemohu dostat jako vůbec k tomu, kdo to všechno udržoval, třeba takový Sokol nebo Orel od roku 1909, jo. Takže
Tam to sehrávalo ještě i takové politickou, takovou tu politickou úlohu, jo? Tak, takže jako vlastně tady vidíme, že ten folklor a lidová kultura vždycky byla v nějakém společenském kontextu, kde hrála nějakou roli, že od toho národního hnutí v 19. století až třeba po některé politické aktivity v té první republice. I první republika potřebovala tu svou národní kulturu prezentovat se světu a tak dále. No a já tady se dostávám, sleduju čas, abyste měli čas na dotazy, právě k tomu, že na této bázi de facto potom, ano, po druhé světové válce, vyrostlo něco, co mělo ten neblahý vliv na to vnímání té lidové kultury, a to bylo to, co se nazývá tak jako metaforický tíha folkloru, což je v podstatě výraz, který paradoxy uvedl do literatury Vladimír Mináč, to byl komunistický slovenský básník, mínil to trošku jinak, ale potom se to aplikovalo tady na to, jak vlastně ta společnost byla zatížena tou lidovou kulturou v uvozovkách, tím, co bylo vdáváno kulturu a jakou roli ta lidová kultura hrála, protože lidová kultura sama o sobě nikdy za nic nemohla. Lidová kultura byla využita či neužita a vidíme to nejenom v tom českém prostoru, vidíme to všude ve světě, jo? Takže to, jako my si to tady můžeme říct detailně a ten princip lidové kultury a jeho využívání třeba nacionalistickými režimy nebo diktátorskými režimy, ten je prostě patrný všude, podíváme se na Jižní Ameriku, můžeme se podívat na nacistické Německo a tak dále, jo, to velká oblast studie. No a když v roce 1948 se v naší společnosti tedy proměnila ta vládní ideologie, tak vlastně lidová kultura se stala, teď cituji, přirozeným symbolem kultury pracujícího lidu, který bylo nutno podporovat a rozvíjet. A v tomto duchu tedy se ta pozornost těch totalitárních ideologů zaměřila také na spolky a skupiny, které fungovaly v tom českém kontextu už od 19. století jako nějaká aktivita, která byla spojena s udržováním a prezentováním lidových tradic, zejména lidových písní, tanců, krojů a některých festivit, které byly vázány na ten církevní zemědělský kalendář. Ovšem samozřejmě ty vazby na to křesťanství, to samozřejmě těm postojům ideologickým novým nevyhovovalo, takže byla snaha vytvořit zcela nové hnutí, které stálo na výrazně odlišných principech. Navíc tomu přistoupil taky prostor pro volný čas, který, to je taky velké téma, který najednou nastal. A ten ideologický vliv strany šel ruku v ruce s tím zdůrazňováním kolektivních forem trávení volného času a účastí hnutí tzv. Lidové umělecké tvořivosti. To hnutí lidové umělecké tvořivosti mělo být kontrolováno právě prostřednictvím strany, ale týkalo se samozřejmě třeba i divadla, týkalo se hudební stránky, pěveckých sborů a tak dále. Ale nejvíc to úpělo tady toto na tom hnutím folklorní, respektive té lidové kultuře. On měl být totiž stvořen nový člověk s novou mentalitou a samozřejmě ten důraz byl kladen zejména na mládež a byla budována nějaká masová platforma, jejíž páteři se staly vlastně ty folklorní soubory, v té době nazývané soubory lidových písní a tanců. Tady cituji, nebudu autorku zmiňovat, později to byla významná folkloristka, ale v těch 50. letech taky byla významně aktivistická, která napsala, že je to nějaký nový společenský řád a jak se přiblížit k uskutečnění krásné ideje komunismu, kde se má stát každý dělník inženýrem a každý dělník umělce. Takže asi na tomto základě to tedy bylo postaveno. Samozřejmě sovětský vzor, ta sovětizace kultury, to je opět velké téma, netýká se jenom nás, týká se zejména těch postsovětských, nebo ano, těch východních republik, které východních států, které byly pod tím sovětským vlivem, a sovětizace kultury, to je prostě jeden model, který byl uplatňován. No a ten sovětský vzor, samozřejmě v případě folklorních souborů byla ta jevištní práce s folklorem, což ovšem u nás ovšem mohli splňovat zase na jednu stranu jenom ty soubory profesionální, jako tehdy vznikly Československý státní soubor písní a tanců, nebo na Slovensku, Slovenský ludový umělecký kolektiv a tak dále, že ta, taková ta vysoká
inscenační práce, výkonný, profesionální a tak dále. Což samozřejmě na jednu stranu nějak dopadlo na část folklorních souborů, zejména městských, a které navíc začaly tvořit pod vlivem té nové ideologie a dostáváme se k té takzvané nové tvorbě, kdy prostě byly vymýšleny, vytvářeny na tom půdorysu třeba té lidové písně, nové texty a předváděny družstevní dožínky a partizánský boj a podobně. To zasáhlo třeba i folklorní festival ve Strážnici. Vždycky říkám studentům, že to je taková laboratoř historie folklorního festivalu ve Strážnici, když se na to podívají po jednotlivých ročnících, jakou roli hrál folklor v té naší společnosti po druhé světové válce. No a jenom tady k tomu podotknu, že teď je jako odevzdána do akademie, vydavatelství akademie odevzdán rukopis, který vychází z grantu Tíha a bestiže folkloru, kde jsme se věnovali v takovém širším kolektivu folklornímu hnutí v české společnosti v druhé polovině 20. století na základě tedy oral historie, čili na základě vzpomínek pamětníků, těch nejstarších, kterých už také tolik není. A já bych jenom tady ocitovala člena jednoho souboru z těch 50. let. No to jsme museli dělat, kteří dělali tu angažovanou tvorbu, protože jinak bychom vůbec nemohli uspět. A blbé bylo to, že nám do toho pořád se montovala Anežka Gorlová. Ta se nám do toho montovala a tam měla furt nějaké verše od Stalina, já nevím, a všechno možné. No nebylo možné, že to hrát nebudem, to nešlo. Ale postupně jsme to opouštěli, až jsme se dostali do čistého folkloru a říkali jsme, teď už nic takového nechceme, protože my chceme dělat čistý folklor tak, jak existoval dřív. Takže jméno Anežky Gorlové vám možná není známo. Anežka Gorlová žila v letech 1910 až 1993 a je to taková nejznámější autorka tzv. Nových lidových písní. Vydávala sborníky o tom, jak kolový traktor předjíždí pásový traktor a tak dále. A samozřejmě je to z dnešního pohledu takové velmi zajímavé toto jako nastínovat, jak to bylo, ale zase z pohledu dalších výzkumů, to tato etapa byla opravdu pouze v té první polovině 50. let, ono se smrti Stalina, Gottwalda a tak dále, ta tíha folkloru odcházela, nicméně poznamenala folklorní hnutí, poznamenala obraz o lidové kultuře a vlastně musela se s tím vypořádat i ta celá odborná tehdy etnologická obec, protože ono to bylo propojeno. Mnozí etnologové byli ti svazáčtí aktivisté také v těch 50. letech. Takže zase je to velmi zajímavá otázka a zase ještě podotýkám, ona se třeba v 90. letech ještě nedala zhodnotit, protože ti aktéři žili. Jo? Vždycky to potřebuje odstup, aby se do toho dostal ten objektivní pohled. Takže toto byla jenom vzpomínka a jak už jsem říkala, vlastně vedle tady ovšem těchto tlaků na ty folklorní soubory se stávaly těmi nositeli té folklorní tradice a samozřejmě třeba v těch venkovských a tradičních etnografických oblastech to žilo jiným a svým způsobem života, že přinášely se některé tradice, některé se rekonstruovaly a tak dále, ale spíše v tom romantickém obrazu toho 19. století, než pod vlivem této vypjaté ideologie. A už tedy nebudu rozebírat ten strážnický festival, který vznikl v roce 1946. Tam zase bych jenom podotkla, že je Strážnice nesmírně zajímavé i místo. A když se podíváme do dějin Strážnice, tak vlastně tam už vidíme od počátku 20. století, byť to bylo venkovské město, že už docházelo k takové revitalizaci mnohých zanikajících lidových tradic. Takže nemůžeme to brát jako, že prostě ten festival neměl na co navazovat. Jo? Takže tolik tedy ještě k té Strážnici, můžeme se k tomu třeba vrátit v dotazech. No a já bych teď už vlastně, a blížím se k závěru té své přednášky. Já jsem tady zmínila vlastně to slovo folklorismus. Folklorismus jako druhou existenci lidové kultury, tak to v etnologii chápeme. Je to vlastně oblast, která se odborně začíná studovat
až vlastně od 60. let 20. století, protože zase, když budu upřímná, národopis etnologie si celkem neuměla poradit, co s tím. Protože jako u studia materiální kultury je to jednoznačné. Máte nějaký předmět, tady se vám dochování jde v muzeu, můžete to prostě studovat a tak dále. Ale co udělat s projevem folklorním, kdy ten nositel není ten původní nositel, kdy nositel je člen folklorního souboru a tak dále. Ale zase právě, myslím si, že to, ten přenos folklorního materiálu pomohl obecně etnologii se otevřít a rozvinout se v tu současnou historicko-sociální disciplínu, která samozřejmě zkoumá daleko jiná, i daleko jiná témata, tu každodennost člověka. Tady se stále bavíme o té linii folklor, folklorismus, že to je o tom navazování na tu tradiční lidovou kulturu. No a ten folklorismus jako takzvaná druhá existence lidové kultury vlastně má tedy hluboké kořeny, ale odborně byl začátek toho studia až od těch 60. let 20. století. Dnes se také používá takový novější pojem etnokulturní tradice pro všechny tyto projevy, čili tradice v širokém slova smyslu, kultury i etnicity, který zastřešuje jevy a procesy svázané lidovou kulturou. Je to široký kulturní proud, kde můžeme vidět pokračování tradice v jiných podmínkách, kdy můžeme vidět inspiraci tradici lidové kultury, ať již v podobě citací nebo třeba ideových souvislostí. Ačkoliv hovoříme o folkloru, folklorismus dnes nejsou jen projevy duchovní povahy. Hovoříme také o folklorismu třeba výtvarném nebo scénickém, který nám vlastně ukazuje to přenesení lidové kultury do současnosti. Já jsem jednu svou úvahu nazvala folklorismus rozcestník tradice, protože folklorismus čerpá z folklorní tradice, inspiruje se jí, rekonstruuje či napodobuje. Nemůže existovat bez vazby na tradiční lidovou kulturu, ale nemůže být jejím protipólem. Etnologie studuje projevy kultury člověka bez ohledu na folklorismus, ale některé ze zachycených projevů musíme vykládat s ohledem na něj. Lidová kultura zůstává pro nás důležitou součástí kultury národa. To nemyslím jako nějakým národoveckým pohledem nebo nacionalistickým, ale dejme tomu součástí české kultury. A jak jsem říkala, lidová kultura sehrála nesvou vlastní vinou často roli, kdy byla využita či zneužita ke konkrétně politickým cílům. A já bych to zakončila takovým příkladem. Právě jsou ty paradoxy, ale zároveň vlastně tím chci nastínit to, co nebo objasnit to, co jsem teď říkala, že vždycky mohla být využita či zneužita, ale ta její role je neoddiskutovatelná. Jedna z osobností, dejme tomu rozvíjejícího se scénického folklorismu, byla také Marina Ulehlová-Hradilová, ta se narodila v roce 1905 a byla to druhá žena Vladimíra Ulehly, významného národopisce a biologa. A byla to také tanečnice odchovaná v meziválečném období výrazovým tancem, ale také se zájmem o tanec lidový. A své tvůrčí směřování Marina Ulehlová-Hradilová vlastně naplnila v roce 1946 založení Moravského tanečního a pěveckého sboru, který vytvořila se svým manželem. Vytvořili takový originální ideový projekt práce s folklorem a obyčejovou kulturou. A ke sformování jejich dramaturgické myšlenky přispělo i ovlivnění sovětskými státními uměleckými kolektivy. To je dokonce zmíněno v zakládací listině souboru. Ambice vytvoření profesionálního hudebního tanečního tělesa se sice zcela nenaplnila, protože Vladimír Ulehla zemřel již v roce 1947. Marina Ulehlová ten soubor vedla až do roku 1961 a její způsob uchopení folklorního materiálu na scéně lze řadit k významným vzorům pro práci folklorních souborů, zejména na Moravě. A je takovým paradoxem, že to zmíněné oslnění sovětskými soubory později ostře kontrastovalo s takovým rodinným nebo osobním životem této osobnosti. Její mladší bratr, evangelický kněz dr. Oldřich Hradil, byl v 50. letech 20. století komunisty vězněn, mimo jiné s básníkem Josefem Palivcem, šlagrem spisovatele Karla Čapka. A ten ve svých dopisech z vězení Marinu Hradilovou Ulehlovou několikrát zmiňuje. A také zmiňuje, jak všem pomáhali lidové písně, které posílala svému bratrovi do toho vězení a které i pro ostatní spoluvězně byly morální posilou a pomáhali jim přežít. Takže tímto bych asi ukončila tu svou přednášku a nechám prostor pro vás. Děkuji.
celý přednášku a otvírám diskusi, dovolím se tady prvním dotazem. Ano. Zeptal bych se vás, paní docentko, vy jste říkala takovou hezkou výklad definice folkloru, zapisujeme vše, co lid ví. Ano. A sama jste vlastně komentovala, že to především bylo o tom, co si myslíme, že lid ví. Ano. Jakým způsobem koresponduje severný materiál s tím, co říkal Herder, případně co říkali romantici, jaké bylo jazykové vlastenectví té doby, které se rodilo a tak dále. Zeptám se, existoval třeba nějaký spodní proud bádání, který třeba nám je zachycen ve studiích, se sama říká, třeba nemohli publikovat ani něco jiného, no? Ale je třeba nějaký materiální výzkum, kdy se zachycovalo opravdu to, co lid ví, co sleduje svými rituály, ale zároveň to třeba nebylo publikovatelné nebo to zvedenitelné. Já si myslím, že to byla, už to, co jsem říkala, to byla ta autocenzura i cenzura. Protože samozřejmě jako to prostředí české, to je prostředí křesťanské, na tom venkově to bylo takhle orientováno, ale to, co třeba někdy vadilo i těm badatelům, že tam třeba cítili nějaké předkřesťanské rituály, jo? Což taky byla věc, kterou třeba v těch starších obdobích můžeme takhle vnímat, že to někdy jako na to, to nevnímali úplně pozitivně. No, ale já ještě k tomu spíš podotknu, než to, co nechtěli publikovat, spíš na co se orientovali. To, co máme záznamy z toho 19. století, to byla selská vrstva. Takže my to, co máme zachyceno, třeba svatba. Svatba je popsána velmi bohatě, to byl takový velmi zajímavý obřad, jako, který byl honosný, byly tam nádherné kroje, že obřadní. Ale my máme třeba velmi málo poznatků z těch starších období o svatbách jiných vrstev na venkově než těch bohatších či selských a také třeba jiných vrstev nebo vrstev nekatolických. No, což takže jako ta orientace, ale to celkem logicky vyplývá z těch osobností, které se tím zabývaly, že katoličtí kněží třeba a podobně. Takže jako ano, jsou tam prostě tady ta bílá místa, která z dnešního pohledu tak si zobrazena nemáme a na druhou stranu musíme jako vidět, z čeho se ten obraz tady do té kultury formoval. Takže asi k tomu tolik tomu dotazu. Já ještě bych teda pustila, mám tu prezentaci, ale to už bych tak dala do té diskuze, možná vás to třeba navodí, něčemu navede. Tak, já teda nevím, jak to mám oživit, už jsem to oživila, tak. Tak, mám tady některé obrázky, které, tak jenom spíš pro to, o čem jsem hovořila, tady máte toho Williama Thomse, a ten časopis Ateneum, tady jsou ti bratři Grimmové, a to je ta Dorotea Výmanová, zobrazena, tady ta vypravěčka, Václav Kroll-Mus, Karel Jaromír Erben, vidíte prosto národní české písně a říkadla, ten pojem je folklor, ale tady to. František Sušil, ty moravské národní písně. František Bartoš, o kterém jsem hovořila, tady je jeho rodná Mladcová, tady jsou díla. Tady Lucie Bakešová, Leoš Janáček, tady O tomto jsem nemluvila, v roce 1892 v rámci příprav na národopisnou výstavu Leoš Janáček zorganizoval lidový koncert v Brně, což bylo představení hudců z Velké v Besedním domě. Byl to pro některé intelektuály kulturní šok, protože samozřejmě oni hovořili o lidové kultuře jako základ kultury národní a tak dále, ale když se setkali tváří v tvář s těmi představiteli té lidové kultury, tak jako byli, no říkám, kulturní šok téměř, protože my to viděli v té ušlechtilé podobě, esteticky nosné, tak jak třeba interpretoval Sušil, a to byly klavírní doprovody a harmonizace lidových písní. A tady najednou přišli živí hudci z Horňácka. Zase máme z dobového tisku řadu tedy dokladů, jak na to reagovali. Toto je ta Česká chalupa na jubilejní výstavě v Praze v roce 1891. A tady už máme záběry z národopisné výstavy československé. To byla velkolepá výstava. Tam byli i hosté ze Slovenska. Bylo taky zajímavé, jak vlastně mohli a jaké byly složitosti s třeba slovenskou výpravou. Valašská dětina. Takže to je pořád národopisná výstava. To je ikonický obrázek Joži Uprkvísta Králu 1897.
Joža Uprka se taky velmi podílel třeba nejenom na plagátech, ale i na takových různých pohlednicích, scénárdopisné výstavy. A to je ten obraz, který taky potom vytváří třeba i malíři tady toho slováckého venkova, že, jako o lidové kultuře. Tak, muzika Jana Pelára tam i v těch expozicích, tam byly vašenky otevřené na výstavě s, vlastně s lidovou hudbou. To jsou národopisné svátky Moravy v roce 1925 v Brně. To už organizovala taková turistická agentura, dá se říct tehdy, a už to mělo působit navenek Nová republika a pro zahraničí, že? Tady máte z těch plagáty, z těch různých slavností. Byla výstava slovácka v roce 1937 v Uherském Hradišti, taky k tomu byl velmi významný doprovodný program. Vlastně, dneska bychom řekli národopisný nebo folklorní Města králů. To je pořád ten model z té národopisné výstavy, tak jak tam byla ta prezentována ta lidová kultura. Sámko Dudík tam hrál také. Tak tady má, a tady už máme strážnici, dva takové angažované obrázky. Tady vidíte Gotláda Stalina, čili to ještě žili. A tady je taky, bych řekla, ikonický obrázek z roku 53 ze strážnických slavností. Tady Spartakiáda, v roce 55 a 60 byly dokonce dvě skladby na Spartakiádě z folklorních souborů. Takže to bylo opravdu tam nejvíc angažované hnutí. A tady mám na závěr, to je Jízda králů z Vlčinova, ale to už je obrázek 60. a 70. léta, protože já jsem tím chtěla jenom ukázat vlastně, že ten proud pod tím, který byl vedle těch folklorních souborů a různých ideologických větvení a podobně, to na tom venkově žilo jako z té podstaty. A měla to trošku jiný výraz. Takže to je tady ještě k té prezentaci. Další dotaz. Zatím tak není, tak bych se zeptal na jednu věc, která souvisí s tím, o čem mluvil tady Josefa Vyklík, že se mu nelíbí prostě jakýsi obraz národopisné výstavy, který se objevuje v Hrdině Robě, Gabriel Krajzova. A právě o tom, jak Miloste Dostaveníčko, hlavní představitelky s Málkem, přepsal do Kuřice místo do té folklorní krásné vesničky, která prostě padne, světničky, která působila jakoby vstěžená z té výstavy. Zeptám se, čím si vysvětlujete to, že v podstatě chápu, že na národopisné výstavě, která měla národ stmelovat, nějakým způsobem měla jakoby ukotovovat znova a znova, a dělali to kněží a učitelé, že samozřejmě tam bude nějaká direktiva, jak to má vypadat, a bylo to nějakým způsobem jakoby přijatelné. Jak je možné, že někdo, kdo píše literaturu jako svobodný umělec, se nechává tolik inspirovat právě tím prvotním folklorismem na konci 19. století, a nepřipadá mi vlastně divné, že se od něj neodlišuje, že vlastně podporuje to, co prezentovali kněží a učitelé. Rozumím té otázce. Možná jsem na to trošku odpověděla v tom, když jsem tam pouštěla nebo ukázala ten obrázek toho lidového koncertu v Brně v roce 1892. Jako ten program sestavoval Janáček a v jedné části tam byly skladby komponistů, kteří pracovali nějak s lidovou hudbou, a v druhé části byla tady ta kapela z té velké. A to je přesně ono, protože si myslím, že málo kdo z těch i intelektuálů, kteří prostě obdivovali tu lidovou kulturu a vnímali jako ten základ té národní kultury, znali ten terén. Prostě to, jako Janáček byl jeden z mála, který tam třeba tehdy vychodil, ale jako on, a to bylo třeba to, proč se dostal do sporu Bartoš, nebo proč napadali potom Františka Bartoše, a to byl třeba Václav Tyla, jo? To byly už tady tato generace, tak oni ho jakože obviňovali, násilné slovo, ale z toho romantického pohledu, ovšem byl to zase paradox, protože František Bartoš pocházel z toho venkova a on jako navíc jeho rodina vlastnila hospodu, takže on vlastně byl od dětství přítomen i těm hospodským zábavám a podobně, taky dokonce ta jeho první sbírka, tam on i přispěl sám s mými vlastními sběry z té Mladcové, to, co on zná z té autopsie. A Bartoš vlastně toto znal, takže tam toho nemohli obviňovat z toho, že by jako to byla jeho neznalost, ale on nepovažoval za nutné, a on už nebyl romantik, on byl realista, ale on jako prostě šel po těch dokladech kulturních a
ta sociální stránka ho tolik nezajímá. A teď je otázka, to my už těžko můžeme zodpovědět. Možná třeba narazíme na nějakou korespondenci, proč to tak bylo. Jestli to bylo, že to tak vnímal, on to tak reálně viděl, nebo jestli tím něco potlačoval, ale myslím si, že on vnímal tu hodnotu a tu hodnotu chtěl předávat dál. Nevím, nakolik třeba Prajzová, Gabriel Prajzová ten terén takhle zná. Oni třeba mohli zajíždět do toho terénu, ale zajíždili třeba zase učitelům nebo těm bohatým statkářům, no, a ty sociální otázky mohli mít. Ale je třeba pravda, když se podíváte a zase jako do některých pramenů, já teď mě naskočilo teda obec Stráni na moravskoslovenském pomezí, kde třeba jedním z přispěvatelů Bartošovy sbírky byl učitel Doufalý a ten je třeba velmi kritický jako učitel k těm poměrům, které tam byly. Alkoholismus, děti nechodí do školy, chudoba a tak dále. Kolikrát jsem o tom přemýšlela, jestli je to opravdu bylo tím, každý člověk jsme nějak jiný, no, jestli tím viděním toho, nebo tím, s čím se skutečně setkali a co je jako nějak zasáhlo, tady můžeme vlastně polemizovat, jak to u toho, kterého autora bylo. Ale je teda pravda, že i na té národopisné výstavě, byť samozřejmě se to podává v takovém obraze, ano, jak říká rychlý, tyto věci, ten stereotyp ho irituje, že jo, tak to je mi jako naprosto jasné. Ale říkala jsem, že tam kromě těch oficiálních slavností připravených, které představovaly ten obraz té kultury, byly třeba ty dva šenky, no, takže tam hráli ta Pelárova muzika, že, z Valašska. Potom vlastně taky tam hrála na tom posledním Groši a pak tam tedy hráli i Veličané, Horňácká kapela, oni se tam půl roku tam hráli, to bylo hraní v hospodě, jo. A jako to byly, jak kdyby, jako na mě to působí, jak kdyby to byly dva světy. Jako kdyby ten svět toho, a nakonec zmiňoval to, já jsem tam citovala toho Kvapila, ale to se i v různých jiných memoárech objevuje třeba, jako oni si zašli zaspívat, nebo zašli si zatancovat, nebo zašli do toho šenku. Tak to byla jedna rovina, takže to tak vnímali. Ale pak to byla ta druhá rovina, ty hodnoty té lidové kultury. No, takže asi to převážilo, nebo prostě možná to takhle nějak oddělovali. Ještě tady v této souvislosti, v té národopisné výstavě, to nebyla jenom ta výstava, celé to období prostě tím žila ta Praha jako ve všech sférách kultury a podobně. A už vlastně v celých těch 90. letech to tak bylo vzednuté. A vzpomněla jsem si na tu Lucii Bakešovou, já jsem teď o tom něco psala právě v těch Královničkách, takže to mám tak jako v hlavě. Lucie Bakešová byla to významná postava z takového vlasteneckého okruhu. Ona byla dcera Jindřicha Banka, to byl významný archeolog, antropolog, měl čtyři dcery, které tak jako velmi, bych řekla, v té době netradiční dopřával to vzdělání. Takže ona se jezdila na kongresy, byla s ním na antropologickém kongresu v Moskvě tehdy. A ona potom se vlastně díky těm impulzům z té vlastenecké společnosti dostala, tedy chtěla něco dělat a dostala se přes sbírku Františka Sušila, která ji ovlivnila, dostala se ke sběru těch Královniček. To byl dívčí očarný tanec, který vlastně někde existoval, někde už neexistoval, někde byly jenom zbytky, ona zastihla dokonce v tom terénu nejstarší pamětnici a ten tanec svým způsobem zrekonstruovala a nacvičila, dával se pak na těch národopisné výstavce v Ořechově, kde ona žila, a potom teda i na té národopisné výstavě v Praze. Ale nejenom, ona to vydala tiskem i s takovým nárysem, my to můžeme, nebo nákresem, jako považujeme to za jednu z nejstarších, tanečních popisů lidového tance. To byl chorovodový tanec, takže ten nákres byl vlastně jaký, že vytvářeli nějaké ty obrazce a tak, a její manžel k tomu udělal takový sled těch královských písní a to zapůsobilo prostě v té z české společnosti, tak národně naladěné, prostě jako třaskavý. Když se podíváte třeba do hudebního časopisu Dalibor v té době, to vyšlo vlastně v těch 90. první 90. let, tady ten, tak jako to se tancovalo všude. Na Šibřinkách, na národních slavnostech, v divadle, nejenom na Moravě, ale i v Čechách učitelé to nacvičovali. A vlastně
potom takové zhudebnění těch králů, stylizaci potom ještě udělal Karel Kovařovic, takže prostě na to dostal jako ještě takový ten nádech umělecký. No a to teda, i sama jsem byla překvapená, to jako patřilo možná i k bontomu tehdejších národních slavností, aby dámy předvedly královny. A právě Karel Kovařovic vlastně ty královničky zhudebnil, protože královničky se staly také součástí jako takovou pokusu o český národní balet v Praze. Balet byl pohádka o ztraceném a nalezeném štěstí. A jako vlastně autorem byl Augustin Berger, to byl baletní mistr, vlastně choreograf Národního divadla, který zařadil scénu královniček jako scénu před kostelem, jako lidový tanec, tady do tohoto svého opusu, jo? Jinak to tam nemělo žádný jiný význam. On se na ty královničky byl podívat, byl se podívat ve Vesně, v Brně, když to předváděli, tak to samozřejmě s Janáčkem a tak dále. A tam si člověk klade otázku, že on to nijak nestylizoval, ten tanec, ty královničky. Jo? On to samozřejmě tancovali baletky, nebo ty tanečnice, ale prostě tak, jak to zachytil, nebo jak to viděl, nebo jak se s tím seznámil. A teď si říká člověk, je to proto, že tím chtěl na jednu stranu možná evokovat jako ten venkovský život, tak možná to byl dramaturgický záměr, ale možná, to je taková hypotetická otázka, to mohlo být proto, že to byl třeba tehdy jako národní klenot a třeba se jako bál s tím nějakým způsobem pracovat, že oni to brali opravdu jako hodnotu, jako něco, co teda je tím základem té národní kultury. Samozřejmě můžeme spekulovat, ale jako otevírá to ty další otázky, tak jak se ptáte, na kterou třeba nemáme úplně konkrétní odpověď, anebo ji můžeme nalézt třeba v nějakém tom konkrétním příkladu, ale obecně z obecní to nemůže. Děkuji. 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 Navzdory tomu, jak lidová píseň pohádka procházeli dobovými časy politickou, intelektuální a i obcenturou, přesto nějakým způsobem měli zázemí té písničky a folkloru i 21. století. A moje otázka je z takové praktické zkušenosti. Existuje něco, co ve výchově literární a hudební třeba našich kluků a dětí nahradí už ta tajemství skryté v české pohádce, co nahradí lidovou písničku. Existuje nějaká taková náhrada, jiná forma, nebo jak jsou dneska děti vedení? Je to pedagog. Často i se svými tématy a už pár takových prací, výzkum ve školách, tradice, tak bylo, nakonec tady bude tady přednáška doktorky Šalerové a magistry Maňákové tady o tom, takže oni o tom určitě budou hovořit. A tak jako vím, že se třeba
výzkumy toho, co dnes děti čtou a co pro ně znamená pohádka a tak dále. To je překvapivé. Oni tu pohádku nevnímají jako pohádku to, co my máme takhle za jako ten žánr. Pro ně je pohádka cokoliv, co je třeba knížka, a která má nějaký příběh nebo něco. Je to i tam velký posun. Nevím, jak to by pedagogové asi řekli, co se týká. A to mě třeba překvapilo, jako, jo, protože toto člověk taky úplně neví, co oni vnímají jako pohádku. Ale ještě tady k tomu jsem si vzpomněla na jednu věc. Že ano, jako co to může nahradit. Já nevím, co to může nahradit, ale na druhou stranu vím, jak velká zodpovědnost je prostě na, ať už na těch pedagozích, nebo na těch lidech, kteří vlastně mohou a mají tu pozici, že můžou něco předat a můžou něco formovat. Já jsem jednou na jedné konferenci, myslím, na kongresu, byla, poslouchala přednášku o nevím už, odkud ta autorka byla, jde ze zahraničí, která se věnovala japonskému, ne komiksu, ale třeba japonské animované tvorby. Vůbec člověk neví, že ti Japonci vkládají do těch svých animovaných filmů některých prvky jejich kultury zcela vědomí, aby se s tím to dítě nějak seznamovalo. To není, na to dokonce byl zřízen nějaká, na ministerstvu nějaký odbor, nebo někdo to měl na starosti. Takže, jako aby se seznamovali jak se západní kulturou, tak s hodnotami své kultury. Takže, jako aby tam něco pouštěla, vlastně nějakým způsobem to analyzovala, ano, toto je proto, oni jí někde u stolu a jí tam příborem, protože ty japonské se musí, bylo to v nějaké pohádce nebo něco, musí seznámit s tím, že západ jí příborem. Ale vedle toho, tam v té pohádce bylo jako jejich tradiční způsob, jak jí tam někde hůlkami a tak to tam bylo schválně. To by člověk nevěřil, kdyby si řekl, aha, tak tvůrce měl takovou představu, ne? Oni na to měli nějaký odbor, na to ministerstvu, který to takhle vědomě dával do toho, aby to dítě vědělo, jak to je na tom západě, a nestrácelo povědomí o své kultuře. Takže asi jako se to dá dělat nějakým takovým způsobem, a to si myslím, že je důležité. A tady ještě paní, jak se... Jsem chtěla na tu vaši otázku, jak říkáte, jak to bude vypadat, já nevím, jak to bude vypadat, ale jako to, co třeba víme z výzkumu, je zajímavé, já tady jsem hovořila o sbírkách, jo, jako samozřejmě generace jako lidí, kteří pracovali po minulatíha folkloru, těch 60. let, pak už pracovali jako zase ten návrat pramenům a tradicím. S těmi sbírkami, vlastně Sušilova sbírka byla dostupnější, protože prošla několika vydáními, že naposledy Václavek Smetana ve 40. letech, takže byla taková, dala se koupit. Bartošova sbírka byla nedostupná. Samozřejmě přišla 90. léta a začaly se dělat reprinty a je to všechno dostupné už na internetu, takže jako vím, že tehdy se na antikvariátě před revolucí Bartošovu Sušilovu sbírku to bylo jako, že to byl pokok. No? No a když teď děláme třeba výzkumy u té generace třeba současného folklorního hnutí hudebníků, tak se dostáváme už k tomu, že pro ně pramen nemusí být nutně a často není nějaká sbírka, ale třeba CDčko. To znamená CDčko už nějaké kapely, takže CDčko, ne LPčko, jo? Tak si vemte, že CDčka až počátkem 90. let, jo? A později. Kde teda ta kapela třeba, teď mluvím teda o tom moravském prostředí, jo, to české má zase trošku svá specifika jiná. Budete tady mít pana Krčka, ten vám to určitě všechno zase osvětlí z své strany. Ale jako, to znamená, ta kapela to třeba už ale zahraje, upraví v nějaké sérii, v nějaké návaznosti. A dnešní mladá generace to často bude jako pramen. No, ty výzkumy, já to vždycky jenom vidím, co by bylo potřeba udělat, a na to nemáme teda čas, ne čas, prostory, nás málo, jo, jako prostě, ale jako to mě, to si říkám, tak to nevím teda, co budu, jako, a stejně tak, jak jste se ptala na ten tanec. Teď jedna z opravdu zakladatelek české etnochoreologie byla Zdenka Jelínková, byla to také pracovnice akademie věd dlouholetá. Bez ní by vlastně ta etnochorologie na Moravě nebyla, protože ona od těch konce 40. let dělala sbírky lidových tanců, metodičku dělala ve folklorních souborech.
A my jsme připomněli pořád, připomínali jsme její bornické výročí právě při letošním online státnickém festivalu. A ona a další spolupracovníci se podílela v 90. letech na takzvané na encyklopedii lidových tanců Čech, Moravy a Slezska, která vyšla na kazetách v Národním ústavu lidové kultury ve Strážnici. Bylo to vnímáno jako metodická nějaká publikace nebo video pro soubory, protože jsou tam takové části, jak ten tanec nacvičit, vyšla k tomu skripta se spisničkami a s popisy. No a já se domnívám, že toto je třeba pro tu Moravu dnes, jako pro soubory, jako naprostý základ, jako práce s tanečním materiálem. A možná za těch 30 let se můžeme podívat na to, jestli skutečně tato encyklopedie nebyla tím výchozím pramenem. Já už to domnívám, že to je pramen dnes, jako pro ty soubory. Takže pak bych to jako viděla. Takže reagovat na tuto chalopku, se bavil o tom, co v té škole, jako ta praktikující kantor. Já, když jsem druhý výchovu učil, tak jsem měl takovou několik různých přístupů. První metoda sandviče, dobře, zpívám výhodové písničky, zpívám i jiné písničky, to si není to jenom o prezentaci výhodových písniček. Máme nějaké archetypy chování, které jsou přitažlivé teenagerům. Zamilování se, první schůzka, první milování, pijáci, kteří to mají rádi. A pochopitelně tím, že oni jsou takový jako hektičtí aplikací, tak oni prostě nesnáší pomalé písničky, jo? Co je to předlidického, co je to něco, co se jim neekluje, spíš ukazovat na web. Takže pokud to byl nějaký čardáš, tak to bylo zaručený úspěch. Jo? Oni se tam zahlákali a říkám, dětská vypadá, kde byla omítka a prostě v tu chvílečku oni zbyli jako dušu. Takže mohli na to jedna z mojich přístupů, jeden z mojich přístupů, jak tu druhou písni úplně neodpískat a nebavit se jenom tím, či bude nahrazena. Jo? Možná, aby jsme měli pořád tomu Boha zachovanou nějako. A zeptám se na poslední věc, která mi napadá v souvislosti s tím dotazem tady paní kolegyně. Jaké jsou cíle vlastně moderního folklorismu 21. století ve soutak k tomu festivalu, o kterém jste chtěla mluvit? A jestli třeba nemáte pocit, že ten folklorismus je také cesta k tomu, jak pozbudit takovéto autentické folkloristické hnutí, které nemá ambice vystupovat ve Strážnici. A přesto část jsou to zvody, které na Moravě funguje naprosto přirozeně a děcka těch mladých se na to těší. A neberou to jako nějakou povinnost, kterou dělají kvůli tatínkovi, babice, panu faráři a tak dále. Já bych to viděla, když se začnu být s těmi dětmi. Já tam u dětí vidím teda naprosto zásadní roli rodičů. Jako, protože pokud rodiče nevedou to dítě k tomu, tak ono, ano, potom si řekne, ano, to byla věc, tak to dělá něco jiného, ale zůstane to v nich, až třeba budou mít vlastní děti, tak se k tomu vrátí. Já to považuji, že to jako je naprosto základní věc a takovou přímo rodičovskou povinnost, a to nemůžete nikomu jako poručit. A jako, takže to je jedna věc a to potom samozřejmě může to být pak osvícený učitel, může to být prostě, já nevím, vedoucí toho souboru, ale je pravda, že to nasměrování já cítím vždycky v té rodině, jako dát ty základy. A potom je tam to, co jste říkala tady, to ano, to je jako, že folklorismus, když se to o tom bavíme, o tom praktickém hnutí, jo. Folklorismus samozřejmě nemůžeme zkoumat teoreticky, jako prostě badatelský, to můžeme takhle rozebírat a analyzovat, ale co se týká toho praktického hnutí, já bych dala jeden příklad toho, jak to vlastně může motivovat a působit. To je samozřejmě příklad trošičku možná ojedinělý, ale dá se na tom něco ukázat. Vy jste tady možná měli určitě, možná tady byl Petr Janeček v pondělí, pan možná mluvil o konceptu té znělky. By měl někdo zjel ty nějaké adlovy, no a tak možná mluvil o konceptu kulturního dědictví, nebo toho nemateriálního kulturního dědictví. To je nesmírně důležité. Můžeme na to pohlížet samozřejmě jakkoliv, politicky, úřednicky, něco, ale já si myslím, že je to pro zachování, nebo vlastně uvažování a nestrácení se těch prvků, tady dobré kultury, nebo vůbec toho dědictví, jako nesmírně důležitá jako věc. A v této souvislosti bych zmínila tanec velbí, který se vlastně dostal na ten seznam dneska v roce 2005. A to je
pravdu, čítám takový příklad, protože Vernon jako tanec je tanec, který de facto se vyvinul až během 20. století díky folklornímu hnutí. Měl základ takový, tak jasný, tak Vernon vypadá, že mu většina z vás, měl základ takových těch drobných mužských tanečních cifrách přitočivých tancích. Jo, takový byl to přirozený mužský taneční projev přitočivých tancích. Ale právě vlivem toho začíná národopisného později folklorního hnutí, a zejména tedy po té druhé světové válce, tak a zejména díky strážnickému festivalu, tak tam začala na první ročníci dál soutěž ve Vernu. Ona byla už na tom Slovácku, už tuším před válkou, právě v rámci strážnických aktivit. No ale ten festival jí dal nějaká pravidla v těch prvních ročnících. No a na jednom v těch souborech se ten Verbum začal rozvíjet. Takový opravdu typický jako mužský tanec. Pak to usnulo, jako taky soutěže usnuli, ale Verbum dál v tom folklorním hnutí košatil. A v roce 1986 přišel pan doktor Karel Pavliští, etnolog, nezuším žijící, a byl to taky jeden z působil právě v tom československém státním souboru písní a tanců a tak dále. V těch 50. letech a přišel se znovu obnovením této soutěže. A ta společnost prostě na to je možná byla nachystaná, taky to bylo ještě těsně před tou revolucí, prostě možnost nějak se prostě vyjádřit jako tanečně. Nastolila se i pravidla, jako jak má být taneční oblečení, to se všechno podobalo, jo, čili najednou se trošku kodifikovala tato představa. No a jako ono to zapůsobilo. Ale hlavně to zapůsobilo, ne že jako na to podhoubí, jo. A Verbum jako tanec vždycky, nebo vůbec lidový tanec, ta kontinuita vždycky tí mladí a malí odkoukávali od těch starších a až potom se dostali do věku, kdy mohli chodit na zábavy, tak mohli tancovat. No a to, opravdu jak jsem říká, pošatilo. A pak teda, když se rozvinul v rámci UNESCO, tedy to byly historická díla nehmotného dědictví, tak a opět to bylo z iniciatorství autorů této soutěže, tak ten Verbung jako skrze Národní stavitel kultury ve Strážnici se začal pocházet o ten zápis na ten vznikající seznam UNESCO a byl zapsaný. A teď prostě už to je vlastně 15-16 let, ten zápis na, to, na ten seznam měl jisté, tam měl jisté propozice, musel nějaký sbor lektor, měl ten kontrolní činnost a tak dále, a pořád je ta soutěž ke strážnici. Prostě to je najednou prestižní záležitost pro ty kluky. Dokonce zase z výzkumu víme, že někteří jako to berou jak tak obrovskou metu, že se tam bojí přihlásit. Že by tam třeba neobstáli, jo? Jako je to opravdu, už si dělají teda diskuty taky i to, jakým způsobem může zápis na seznam UNESCO ovlivnit něco, to by se třeba vyvíjelo úplně jinak, jako, jo? Než tady to. Ale je to jako příklad něčeho, můžeme se zase na to dívat z různých pohledů, ale já se to dívám především z toho pohledu pozitivního. Napadá, že naše důležitá ta vaše myšlenka, členit zpátky fond do těch klasických předchových rituálů zrání, jo? Od dětství, přesně nějaké to výmaštví, mladiství, až po ten vlastní dospělost a tu chvilku vlastně ti malí to můžou vzít za své, že? Ano. A je to, a zase se k tomu dovolím jednu poznámku, vy jste mluvil o těch mladých lidech, že jste v střední školy, znáte to prostě, já si myslím, že to je obrovské, v tom dospívání a v tom zrání toho mladého kluka, je to obrovský mužský vzor. Jo. A tím vůbec nechci teď do toho implementovat nějaké další roviny, ale to vždycky napadá, jo, jak se to tak, jako i tady, my jsme se předtím bavili teď o těch, co k nám jako přichází, ta různá hnutí a tak dále, a tak dále. A já jsem teď zrovna s jedním studentem neřešila, ale tak on mi prostě vykládal o tom Verbungu a o tom, že oni to nemohlo být, ale že si, vlastně ta soutěž možná nebyla, ale na Podluží, taková soutěž o stárka Podluží. A v rámci toho ti nejlepší stárci potom jako odcházeli do strážnice na tu soutěž a tak. A já jsem mu říkala, no a v té porotě, jo, ale to je prestižní záležitost, ale netancují mám Verbu, oni tancují i vrtěnou a nevím, což ty tam hodnotí, či jako párový tanec,
No ale jaké jsou tam ceny? Minulý rok byla cena zahraničního zájezdu v hodnotě 17 tisíc, jak jsem se dozvěděla, jo? Čili to je prostě, to je jako, ale to, co je důležité, ta prestiž mezi těmi mladými kluky, jakože on je ten starý toho produžit. A tak jsem se to tak zeptala, když jsem říkala, aha, tak není tam jenom ten verbulník, je tam i počítanec, tak jako, kdo je v té porotě, jsou tam jenom muži. A on se tak zrazil, jako, a teď úplně se lekl, protože ho napadlo do té doby, jakože pod vlivem toho, jak dneska to všechno musí být genderově vyvážené. Se říká, ne, já jsem to tak nemyslela, mě to jenom zajímalo. Protože tady vlastně vidíme, a etnologie zkoumá společnost, a zejména z ty kulturní prvky, tady vidíme tu přirozenost, která tady prostě jako je. Jako nemůže to být genderově vyvážené, toho nemůže být. Takže jako, já jsem říkala, já jsem chtěla, abyste o tom takhle zapřemýšleli, ale tam úplně se fakt dá na to, tak jsem říkala, to jsem nemyslela, jsem říkala, ježiš, to jestli nedělá něco špatně, jestli já třeba něco to, ale jako toto je třeba, fakt jsou zajímavé momenty, které, tady mluvíme o verbunku, ale jedna dánská etnokoreoložka třeba dělala výzkum a učení v 70. letech, to se velmi rozvinul tehdy mezi dánskou mládeží takový jako hip-hop, jako ten street dance, jo, jakože, ale ne, jako tehdy to ještě dneska zase máte v internetu a všeho YouTube, to je zase ještě něco jiného, ale tehdy se to dalo zkoumat ještě trošku jinak a ona z těch výzkumů zjistila, že je to vlastně proto, že ti kluci v tom určitém věku se chtějí před těma holkama nějak ukázat a nemají jak, protože ta společnost západní už byla trošku někde jinde, to tehdy taky vládl ten unisex, jo, to bylo i v té módě a podobně, jako všichni stejné svetry a tak dále. A ona tím výzkumem vlastně zjistila, že to je způsob, jak i mezi tou městskou mládeží ten klub může zaujmout nějakou tu pozici, která je strašně důležitá, o tom projevu další život. To se cítí, že to povolání nikoli potlačovat. Tak, jo, čili tady to bylo samovolně, jo, tady to nám to. A to je, teda ta etnologie, to vlastně neskoumá jenom scénický projekt nebo něco, jo, ale vidí to právě v těch dalších rovinách, až to úplně k tomu začalo. Mluvíte mi zdušel, že přednáška je nahrávaná, takže asi dovolím diskusit končit, kolik byla tam za etnologovou přednášku ještě jednou. Jo, já děkuji za to zvání. A ti recipovický dárek. Děkuji.